Ahoj, zdraví tě Majka, já tě vítám u čtvrtého pokračování na hru Days Gone. Takže se pohodlně usaďte a my jdeme do hry. Splatte tělo Alvarozové. OK. Uděláme to hned, ale prvně. Cože? Uděláme to hned, než zabijeme tady pár zombíků. Oho. Those who sought to call out the bullshit and the lies when they saw it. Because they came after me. I started Radio Free in the last weeks before the feds fell. Broadcast from an unmarked van, moving from town to town. In the days before the roads came choked with cars and the bridges destroyed, trying in vain. Zlikvidujte všechna hnízda. OK, 0-3. Tak jo, tady máme jedno. No, Cope, the cemeteries are filled with freakers, not murderers. Tak si to užijte. What the fuck? Cože? Nic zničeno, OK. Boozer, you there? Boozman, come back. To bylo rychlý celkem. We wrote on a farewell. The Nero guy, the soldier, or whatever the hell he was, who took Sarah. Wait, what are you... He had an ID badge. What was the name? Oh, God, O'Brien. You wouldn't shut up about it. All the way out to Three Finger Jack. Okay, he's alive, Boozer. He's alive. What are you talking about? We were there. The whole camp was wiped out. No, I know that, but I heard... Okay, look. I went to the LZ, and they... Přehali bychom celkem náboje, který ovšem tady jsou. Ano. What the... Just listen to me. I heard them over the radio. They were talking about a man named O'Brien. Deke, don't. Not, Boozer, I'm not. I'm just... Hey. Nitro. Nemůžete zrychlovat pomocí Nitra, dokud se ji nepořídíte. Nakupte si vylepšení u táborového mechanika. Jakmile Nitro pořídíte, stiskněte při jízdě X a vaše motorka vystřelí kupředu. OK, já ale se chci ještě tady podívat po nějakých věcech, abych tady něco nezapomněl. Aha, tohle máme plný. Cože? Tak vyrobíme obvozy. Yes. 4%, jo. Osnatá pálka. Takže si budeme muset vyrobit asi novou. Naštěstí tady nová pálka je. Ale my si máme hřebíky. Yes, máme. Tak jo, můžeme se vydat dál. A v pozadí už slyším freakry. Cože, já už jsem to mohl sebrat? Jo? Štrat? OK, to se bude hodit. 97% motorky, životnost motorky. Ale my se prvně podíváme, já se podívám na mapu ještě. Yes. Likvidátor zamoření. Zamoření na hřbitově Pioneer Cemetery. Podíváme se tady, jestli tady není nějaká... Koho pak to tady máme? Vyrobíme další molotov. Cože? What the fuck? Ono to bouchlo po dvě. Cože? No pravda, taky bych mohl používat spálku. Ha.
To jsi nečekal, co? To jsi nečekal, co? To jsi nečekal, co? A těch tady bylo celkem ale dost teď. Což asi bude ještě, protože tamhle je hnízdo. Co? Cože? Já myslel, že jsem zabil... Jo. Cože, vlci? What the fuck? Tak to si dělá srandu, ne? Tak to zdrhám, vlci. Tak to zdrhám. Okay, here we go. Jak tam padají jak hrušky? Jak tam padají jak hrušky? Devítka, to mám. A stejně jsem se netrefil. Stejně jsem se tou devítkou netrefil. Máme dva poslední náboje. Tady máme 18, což je celkem... Kolik vás ještě? To asi ještě všechno asi nebude. A nebo jo? Nebo že bychom zabili všechny? Ale ty vlci mi tam celkem jak... Jo, kámo. 18 posledních nábojů. Tak to nabij, tak to nabij. Mám hrát vlky, miluju vlky, ale... tady se nic nedá dělat. Díky. Že bysme... A tak třeba není zlej. Oho, ne. Tak beru zpátky, Cože? Beru zpátky. Aha. Máme poslední tři náboje, což je hezký. Jo, my sbíráme... Cože to sbíráme? Vlčí maso, OK, k čemu slouží, to nevíme zatím. To zatím nevíme, ale snad se to brzy dozvíme. Sedli na zjízda. Kanistr, paráda. Cope, they're not trying to reclaim shit. You don't have a damn clue what you're talking about. Except, yeah, they will shoot you on sight. Lucky guy. Máme mladý sedr, paráda. Takže si můžeme vyrobit šípy za sedlinou. A nebo šíp. Už můžeme používat 10 šípů, jo. What? Já přesně nevím, k čemu ta sedlina slouží, ale myslím si, že slouží k tomu, že když jakoby trfíme zombíka nebo freaker šípem, tak on se jakoby... On se otočí jakoby proti ním, proti těm svým a prostě bude se snažit je napadat. Jako graficky to fakt vypadá pěkně. Škoda, že to nemůžete vidět v takové kvalitě, jako v to vidím já. Asi bychom se tady měli porozhlídnout po nějakých... A, petrolej, zase bude hodit. 100%. Další petrolej jádro. Paráda. Takže můžeme vyrobit molotov. 37% pálky s hřebíkama. Nebo osnatý pálky takhle. OK.
Potřebujeme najít ještě poslední hnízdo. Poslední hnízdo, spálit tu avarizovou. Ta je myslím tady, jo. Tak to je ta ženská, co byla hned na začátku hry, jak jsme honili toho Leona. A že by tamhle. Že by to bylo tamhle. Já se, že asi jo. Sakra. Kolik máme nábojů? 6? No. Hnízdo zničeno, mise dokončena. Zamoření na hřbitově Pioneer Cemetery, 39%. Copelandův tábor. Likvidátor zamoření, 15%. Oho, takže bych měl asi zdrhat. Asi bych měl zdrhat. Důvěra se zvýšila, OK. Ne. Cože? Já nemám nic, já mám akorát 10% pálky ještě. O. Cože? Tak to bysme měli. St. John, this is Copeland. I haven't seen Boozer in a few days. He used to do runs for me is all. A? Láhev od piva. To se nám bude hodit na výrobu molotovu. O, hadr. A, petrolej. Tohle je co? Sedlina z hnízda. OK. O, petrolej, paráda. Takže si vyrobíme molotovy. No, jenom jeden. Potřebujeme mladý sedr. Já vůbec nevím. Jakoby jak to vypadá. Aha. Aha. Něco jsme zapomněli. Aha. Yes. Podíváme se tady ještě, jestli tady něco není. Ne. Tady se mohli spalit tu ženskou. Ale prvně se healnem. Spočívej v pokoji, přesně tak. Jeděla s námi, 60% mise dokončila. Hodna Leona, 83%. Leon je zloděj, drog a vrah a na jeho labu je vypsaná odměna. OK. Ještě se podíváme. Ještě se asi podíváme. Jestli tady něco není. Aha. Že by přece jenom tady něco bylo. Hadr, paráda. To se bude hodit. Hadr, petrolej, to se hodí vždycky.
O, tak to jsme nechtěli, to jsme nechtěli. Jo, tady to máme plný. OK. Takže se můžeme vydat dál. Cože? Takový drifty? Tady zvířátko. Tady ještě nějaký náhrobek, nebo co to je? Stezka duchů. Cože? Tady někoho zabili? O. Tady asi nic nebude. Tak se asi vrátíme. Cože? Co to je? Co to je? Slyším zvuk nějaký motorky nebo auta nebo co to je? A? Kůl z plotu, to nepotřebujeme. Shit, squatter patrol. Where'd you get the bike, huh? Tady pořád někoho slyším. Což my nemáme benzín? Cože? Aha, my jsme neslyšeli motor. Co to byl? Co to bylo? To byl nějaký... O! O! Cože? Tak to si děláte srandu, ne? My nemáme vůbec nic, tak to je hezký. Tak to je hezký. Tak to je hezký tohle. Tak to jsme mrtví. To je jasný. Uhoř. A náboje, náboje, paráda, ty potřebujeme. O, tak to bylo jen tak, tak tohle. Že by tady byly jenom dva? Cože? Brokovnice? Paráda.
Máme 3 náboje. A hřebíky. Hřebíky a... Tady jsme to sebrali? Sebrali? Hřebíky... Jo, a petrolej. Aha. Tamhle máme návštěvu. Ještě se tady po něčem podíváme. To je nějaká budova. Paráda, petrolej. Vyrobíme molotovy. Vyrobíme si obvazy, protože máme jenom jeden. OK, aspoň něco. Můžeme se konečně vydat dál. To v téhle hře jenom prší. Já jsem si všiml, že 90% hry, si myslím, podle mě, bude jenom pršet. Ale upřímně se těším na to, až začne padat sníh. Protože v téhle hře by měl prý padat sníh. Mělo by tady sněžet. Tak jo. Tak se tam navzájem pozabějte. Tak pojď, tak pojď. Tak co, jsi nesmrtelná nebo co? Cože? Co to bylo? A aspoň obvaz. Co to bylo za zvuky? Tamhle je vlak. Já nevím přesně, kam se máme dostat. Cože, takovou dálku, jo? Odměna za vaše hlavy. Přiběhová linie. OK, tak se tam vydáme. Oho, jo, kámo. Tak pojď. Já si zatím skočím tady pro nějaký náboje. Aha, tak nic. Cože? Tak to je hezký. Tak to je pěkný. Tady není ani jedno auto, kde by něco bylo, jo?
Já potřebuju, jakoby... Přál bych jakoby nějaký náboje, protože... Tohle už asi neotevřem. A tady něco je. Že bychom tady něco našli. Masový hrob, jo. Oh, cože? Co to je? Záznamník Nero. Agent Sinclair reporting. I'm at corpse disposal site 13 Beta, supervising the unloading and disposal of cargo. You never get used to the smell, do you? Trains have been running nonstop, and all the current sites are almost to capacity. I've put in recs to open up more federal land, but the bean counters in DC have stopped returning my calls. They have more important business. Side note to Perkins. I was right, asshole. Yeah, I know we fucked up initially. Plotting the site here instead of over at Site 13 Alpha, but it worked out, didn't it? You remember I had to argue my ass off to keep this site in our back pocket. I knew it was going to be bad, but no one believed me. I guess you all believe me now. Yeah, we believe you. Jesus. Yeah. Ještě si opravíme motorku. Takže vidím, že tady nikdo není. Ani nic tady není. Možná tady, že by tady bylo něco v tom hasičském autě. Což... O, sekerka. A potřeboval bych jako nějaký... náboje nebo něco? Nejsou tady? Nic tady není? No. Tu sekerku si vememe, protože... nic jiného nemáme. Tak se teda konečně vydáme na tu misi, no. To je hezký. What? What? Cože? Cože? Nebyli jsme náhodou už tady? Ne, myslím, že ne. Myslím, že jsme tady ještě nebyli. To je myslím, že jiný. To bylo myslím, že na jiný straně. No, tady by se mohli něco najít. A nebo tady jsme byli? Ne, nebyli. Ne. To je jiný místo tohle. Ale koukám, že tady nic není, no. Není tady vůbec nic. Takže se můžeme vydat dolů. Tady kolem toho asi taky nic nebude. Předpokládám. Tamhle je vlak. No, nic tady není. Takže se vrátíme k motorce. A už konečně se vydáme na tu misi. Počkat. A? Takže to tady máme. Jo, mladý sedr tady máme.
Tak si vyrobíme šíp. A policejní auto, že jsem si toho nevšiml. Máme náboje, paráda. Wow. Tři munice do brokovnice a 10 munic do zbraně, do devítky. OK. Tak jedem. Co to tady je? Co to tady je? Dá se to otevřít? Sakra, škoda. Cože? Grave. Why'd they bury this shit out here again? Oh yeah, because they're assholes. Tam bych je nějak dost, ne? Tam bych je nějak moc. Že by to byla první horda? No nic, budeme se tam podívat, až pojedeme na zpátek. Oh, tak to jo, tak to hoši jo, ale policejní auto. Cože? Cože? Tudy ne, jo. Jak se tam mám dostat? To mám mít pěšky? Já to vemu tudy, jestli to tady půjde. Že bychom to nějak projeli. Asi ne. Já už mě to napadlo. My tam budeme muset asi sebrat. Nebo sebrat, odtlačit auto. Ještě, že máme tu sekerku? Máme. Paráda. OK. Tady to, aby se mohli srazit. Paráda, náboje. Ty potřebujeme. Ty potřebujeme. Tady je to trošku strašidelný, oši. Yes. Tam spadl jak hruška. Ten taky. No, prvně se podíváme tam. Oh, what the hell? It's worth checking out. Tady nic není. Tady hadr. Paráda. Já jsem to nechtěl přebít. Třeba přebím podat tu zbraň. Yes, já jsem si to myslel. Doufám, že tohle je jediný auto,
v tomhle tunelu, který musíme otlačit. Nerad bych se tady ještě někde zastavoval. Yes, dvakrát šrot, paráda. Tohle už bychom snad měli projet. A motorky tady jsou. No, obvaz. No, tam bychom si měli, aha, máme plnej. Molotovy máme taky plný. Jo, tak si myslím, že se můžeme vrátit pro motorku. A to tady ještě otevřu. Máme plný. Tady by něco nemohlo být. Ano, petrolika. Paráda. Aha, tak jsme tady na něco zapomněli. Tady nic, tohle máme plný. Potřebovali bychom najít normálně tlumič do zbraně. Já jsem ho někde vytratil, ale nevím kde. Sterilizátor, paráda. What? Mě spadla motorka, cože? Tady jdeme pomalinku. O, zdá se mi, že tady nejsme sami. O. Ne. Ne. Sakra. Cože? To nejde odstáhnout? Jako vážně? Jo, jsem se lekl. Jsem se lekl, že to nejde odstáhnout. Takový pešky by se mi tam fakt nechtělo. Já věřím, že tady těch věcí je dost, ale my teď nemáme čas. Wow. Cože? Tak nic, zrháme. My jsme objevili nový město. Novou vesničku. Another nest zone. I gotta burn this shit down, make it safer. Tak to je paráda. Cože? Povat? Myslíte jako, že tohle skočím? Vážně? O, cože? Oblasti zamořené Freakery. Oblasti zamořené Freakery jsou velmi nebezpečné, protože v nich mají Freakery svá hnízda, ve kterých v průběhu dne hibernují. Vyčistěte všechna hnízda v zamořené oblasti a vytvořte bod rychlého obnovení. Pardon, cestování. O, tak vás tady je teda. Ale koukám, že tady asi bude dost nábojů. Stavím se sem, až plénu zpátek. Ať už máme konečně dokončenou tu misi s Leonem.
No jo, frikři. Another marauder camp, yeah. I seen what you assholes are up to. Cože, nepřátelský tábor, jo. Ještě zdrhám, zdrhám. Ještě půl kilometru. Blik, blik. Ale vás tady je dost. Ale věřím jakoby, že toho tady dost nazbírám, protože tady je jakoby dost aut. Oho, tak to byla jen taká gochu. Jsme si vzali takovou menší skrpku. Dochází nám palivo. Dochází nám nádrž. To je špatný. To je hodně špatný. Sakra, to jich tady je. Tady jich je dost. To už nebude tak easy. Necháme se asi tady motorku. 15% paliva. Oho. Vy se tady nevzdáváte. Cože? To si dělá srandu. Tohle tam uklous. A my jsme mohli použít tohle. Šíp se sedlinou. Cože, já jsem se netrefil? Já trefil, trefil. To začíná být zajímavější. A hřebíky. Paráda. Yes, náboje. A sterilizátor. Paráda. Tady už asi nic nemáme. Ale jich je tam dost. Jich je tam fakt moc. Oh. Kam tam hodím dáreček, kamarádi? Tak jsem se netrefil. Tak to nedám toho, 20% zbraně jo, 20% životnosti zbraně. Zhořte. Pojď. Ne, ne. Co to je? Tak kde jste? Kde jste? Vylezte, vylezte. Ať vás můžu zabít. What the fuck? Cože? A? Jo, tady jste. O, tak...
Cože? Já už mám sekerku? No, tak to je hezký teda. Tady by něco mohlo být. Jak jsem to vykop? Jak šéf? Tohle máme plný. Musíme si vyrobit... Cože potřebujeme na další... Aha. Oh. Cože? Zdrhej, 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 zdrhej. A já bych jakoby rád dokončil tu misi s Leonem. To si děláte srandu, ne? Jako kolik vás jich tady je? Tak uhořte. Ty vole. Já si myslím, že oni se budou chodit asi pořád. Cože? Děláte srandu. Ne, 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 ne. Já se, hoši, já se s váma nebudu... To vy jste nesmrtelný, to si děláte. Já nemám vůbec nic, ale... Jo, jasně. Mě si poslušte. Tak to jo, tak to jo, hoši, tak to jo, tak to jo, tak to jste fréři teda. To, tak to jsem mrtvej. Jo. Doufám, že mám věci. Tak tohle hoši napínavý. To je po mně. To je po mně. To je jasný. Jediná věc, co bych mohl udělat. Nemohl. Sakra. Ne. Ne. Já to udělám asi jednoduše, já budu čekat takhle. A počkám, až se mi to naplní. Co dělám? Ty tam mám motorku? Sakra! Kde jí mám jako? O. Jasně, jasně, to je ono, to je ono. Já jsem si to myslel. Odměna za vaše hlavy.
Cože tady máme dělat? Kašlu na to. Beru motorku a jedu na misi. OK, díky. Ale potřebovali bychom palivo, náboje. Where's Tucker? Alki. Over at the dig site. Well, which one, goddammit? The north one. Back there. Anybody touches this bike, or anything on it, I break your fingers. Whatever, man. Jesus. Najděte Tukarovou a Alkaja. OK, máme konečně den. I'm telling you, everywhere you look, it's all one giant lava field. 25 feet solid rock. It'll take jackhammers to... I don't need a lecture, goddammit. I get it. No, you don't. But these people are hungry, even if they had all their strength. It'll take them months to finish this job with picks and shovels. I don't give a shit! We're all hungry, Al. But this job's gotta get done, whether it takes all goddamn year. It's not like we got somewhere else to be now, do we? Wait. Not finished. We'll make it quick, Kuiga, Al. I got things to do. Rippers. This morning, one of my men spotted a large group of them coming over the pass. And no one stopped them? How the f- So, yeah. Tucker, you know we're already spread thin. Are they headed north? Al! Are they headed towards us? Yes or no? I don't know. Maybe he knows. What the fuck are you up to now, huh? What's this about, huh? Damn it, Alki. It's not his job to know. It's your goddamn job to know. I can't be at two places at one time. You either want me here, running your dig, or you want me out there in the shit. Chasing the Rippers. Go check the store, see how much ammo we got left. I'll tell Wheeler to watch the dig. What are you looking at? I don't know, just waiting for you to smarten the fuck up. Don't! Nevím, prý na co čumíš, nevím, čekám, až dostaneš rozum. Find her before the freaks do. I'll see what I can do. But look, talk, I want the rest of my credits for Leon. You bring me warm bodies, I'll give you all the credits you can spend. Kreditu? Jaký kredit? I gotta go find Wheeler. Someone's looking at a night in the shack. Okay, a čau. Cože tam bylo? Příběh? Příběhy? Ne, tady nikdy bylo. Tady by někde mělo být. Ne, inventář nechci. Pokrok, sběratelské předměty, trofeje. To nepotřebujeme. Najdíte Alkaja, odměna za vaše hlavy. Jak vám najít jako? Jo, ten je tamhle. Pohoda. Obchodník, paráda. Můžeme si nakoupit náboje. What do you want, Drifter? What's your problem? One of my men,
escape to. Si tě rozbijeme držku, jestli nás budeš tak dlouho srát. Got tortured like they always do. But this time they kept asking me if you knew about it. Two bikers, two men, asking me if you'd ever seen them or heard of them. A lot of bikes around here. What's it what's it got to do with me? To pravda. The Ripper called them mongrels. How many drifters still flying colors around here? As if that shit matters. Ty zbraně tam, cože? You got a price on your head. Cože? Nakoupíme si novou zbraň? How long you just showing what you got because I don't have time for your bullshit. Whatever you say, Deke. OK, potřeboval bych si něco koupit od tebe. Obchodník, zbraně, zásoby, skříň. Uděláme si na zbraně. Máme 1200. Úroveň důvěry 2 požadována. Cože? Takový výběr zbraně, jo? Tak to bych v téhle hře nečekal teda. Opakovací puška 22. No, spíš si koupíme asi munici. Need anything else? Jo. Thanks. Třeba munici. OK. Zásoby. Ono se nedá tady koupit tlumič. Jo, dá. Tlumič na speciální zbraně. Tlumič na primární zbraně. A tlumič na pistoli. 2-1 požadována. What? Come by if you still need something. OK. What? Takže tady máme prodej zbraní. Paráda. Tady mechanik. A že bychom si opravili motorku. What? Now I just gotta figure out who I'm gonna give this to. Odvezte léky to krve, odvezte léky kupil Danovi. Alkaj prodává lepší zbraně než máte. Manny vám slíbil, že vám pomůže opravit vaši rozbitou motorku. No to je pravda, no. Ale jako takovou dálku? What? Asi jo. Asi to dáme jemu. Ale jenom jednu. Mise dokončena. 87% odměna za vaše hlavy, OK. Hot Spring. Mise dokončena. Hon na Leon na 100%. Cíl Leon je zloděj, drog a vrah. A ne, jeho hlavu je vypsána odměna. To jsme četli. Odemčena. Vlastní vzhled odemčena. What? Vlastní vzhled. Vlastní doplněk Hon na Leona. Cože? Tak to chci tohle. Odemčila se nám nová mise. Ještě nevíme kde. A my pojedeme. Pojedeme sem. Tak jo, to by bylo pro tohle video všechno. Já se s váma loučím. Pokud se ti tohle video líbilo, nezapomeň dát like, odběr nebo koment. V popisu tohle videa najdeš jak odkaz na můj Facebook, tak i odkaz na můj Instagram. A odkaz na Discord, ve kterém si se mnou můžeš psát. Já se s tebou ještě jednou loučím a ahoj.